České lázně zažívají v posledních několika letech svůj comeback. Proč se českému lázeňství znovu začíná dařit, si budu povídat s Radkem Novákem v České spořiteli. Ahoj. Ahoj. Česká republika patří mezi lázeňské světové velmoci, ale dlouho to nebylo vidět. Ať co se týká počtu nových turistů nebo navídky služeb i tržeb firem, které podnikají v lázeňství, situace se ale zlepšila. Ano, tak ze studie, kterou jsme dělali, vyplynulo několik zajímavých skutečností. Poslední, v posledních letech vlastně do českých lázní začalo jezdit více hostů, a to jak z tu zemska, tak ze zahraničí. A co je důležitější, v českých lázních strávili více času, teda počet dní. Může za to několik důvodů. Především je to fakt, že české zdravotní pojišťovny zvýšily výdaje na lázeňskou péči, všeobecně se projevuje lepší ekonomická kondice a také určitě hraje roli fakt, že české lázně platí za stabilní a bezpečnou uh, turistickou destinaci. Jaká je struktura turistů, kteří jezdí do Lázní? Z jakých zemí? Tak je potřeba se na ty statistiky podívat ze dvou pohledů. Jedna je statistika, mluví o tom, kolik hostů do Českých Lázní přijíždí jako celkem no, do lázinských měst. Těch je ročně zhruba 750 tisíc. A pak druhá statistika mm, říká to, kolik uh, pacientů vlastně se přijíždí do českých lázních léčit a těch je zhruba 350 tisíc. A z toho celkového počtu hostů, který přijíždí do českých lázních, je více než polovina z České republiky, zhruba pětina z Německa a asi 7% z Ruska. A co si lidé léčí v lázních? Tak nejvíce si lidé přijdí do českých lázní léčit nemoci pohybového ústrojí, a to téměř z poloviny, následují nemoci nervové a nemoci dýchacích ústrojí. Dá se říct, kam nejvíce jezdí, co se týká krajů? Tak ano, dominantní je Karlovarský kraj, a souvisí to také s tím, že zde je největší koncentrace lázeňských měst těch lázeňských zařízení. Z celkových pacientů, kteří do českých lázních přijíždějí, tak polovina přijíždí do Karlovarského kraje, ale z cizinců je to 93%. Kdo v českém lázeňství podniká? V České republice působí 90 poskytovatelů lázinské péče, kteří jsou registrovaní u ministerstva zdravotnictví a ti spravují zhruba 260 lázinských zařízení. Z toho 80 vlastně těch podnikatelských subjektů je v českých rukou, to znamená, patří vlastně čeští podnikatelé, stát nebo města. A co o tržby? Tržby českých lázní dosahují ročně zhruba 10 miliard korun a tyto tržby zaznamenaly poměrně výrazný propad v roce 2013, kdy se vlastně dramaticky snížily výdaje zdravotních pojišťoven na lázeňskou, lešť, na lázeňskou, péči a to zhruba ze 3 miliard na 1,5, takže na polovinu. Ale od té doby tržby českých lázní opět rostou. Vydrží ta dobrá nálada v sektoru? Tak české lázně mají řadu předpokladů pro to, aby ta dobrá nálada vydržela. Jednak ty výdaje zdravotních pojišťoven na lázeňskou péči se stabilizovaly a mírně rostou. České lázně se stávají populární i mezi českými turisty a českými pacienty. Navíc němečtí turisté, ty přijíždí poměrně stabilně A pomalu bych, by se mohli vracet i turisté z Ruska, uh, v souvislosti s tím, jak jsou poměrně mírně příznivé vyhlídky ruské ekonomiky i ruského rublu. A co je důležité, tak v době té krize v tom roce 2013 řada lázní do svých zařízení investovala a také rozšířila svou nabídku i pro ty lidi, kteří si platí ty pobyty sami. A což se vlastně dneska projevuje.